Ale zrovna z Gluzvenčí pro dalšího dílu FIFA 21 našeho úžasného Redditu. Máme tady opět čtvrtek, jak říkám, každý čtvrtek. Týden s týdnem se sešel a máme tu čtvrtek a čtvrtek co? Čtvrtek reaguje vždycky na Reddit FIFA a poté na můj Reddit. Všechny vás tu zdravím, všechny vás tu vítám. Dej určitě like se zvonečkem odběr, znáš to bráško v popisku máš všechny důležité odkazy a nebudem zdržovat, po pomalinku na to. První se podíváme klasicky na Reddit. FIFI, potom se podíváme na Reddit, můj kam určitě můžeš taky přispívat, dávat tam nějaké kámo kokosiny, eh, odkaz máš v popisku videa. Nebudeme zdržovat, jdeme na to, pojďme se podívat, co se událo ve FIFA světě za uplynulý týden, pojďme na to. Tak toto to jsem neviděl, popravdě, to to, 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 jsem neviděl. Hráč, který rasisticky napadl hráče Rangers, dostal na druhý den trade vůcovství. Dostal 19. března trade vůdcovství, leadership. Tady na tento příspěvek mi mě velmi zajímalo, co je v komentářích, ale zároveň to nechci vidět, co je v komentářích. teď je tady otázka, jestli to EA udělal opravdu záměrně, anebo ten trade mu chtěla dát už někdy předtím a dala mu to až posléze, že až po tom zápase prostě vyšel nějaký serverový update a Kudela dostal ten trade ve FIFA v online soupiskách, anebo to dala na základě toho zápasu, ale to si myslím, že naprostá blbost. Spíš si myslím, že EA to měla naplánované dopředu a schodou náhodou to prostě dali ten trade až den po zápase. Dem se po dívat na komentáře, jo. Kudela znamená její anální otvor v brazilské portugalštině. Mm, to je zajímavý fakt, o kterém by jsme momentálně vůbec nevěděli. Výborně. Pan Korgi17, kámo, nám tady vyhodil zajímavý fakt z brazilské portugalštiny. Děkujem. Data se dávají na web s pětidenním spožděním, takže to bylo uděláno o týden dřív ale neukázalo se to, ok, tak to jsem si myslel, že i jej to nedala na základě toho zápasu, kámo, e, to by, na základě toho zápasu by musela polovině hráčům Rangers dát, kámo, trade řezník nebo něco podobného, kámo, nebo agresor, nebo já nevím, co tam je, to takový trade, a mně se zdá, že v FIFA je jeden trade, který je nějak něco z agresivitou spojeného, fuck. Mám ho v mojem silver týmu, ale já nechci používat žádné rasisty. Vyměnil jsem ho s karafiátem, ty vole. Myslím si, že Slávia si zaslouží ban na celou tuto sezónu a také na následující. KKK měli lídry taktéž. Samozřejmě, samozřejmě, Kukluk skládnil lídry taktéž, ty vole. Hej, oni, jak můžeš dát kámo do kůdelu do kontextu s s klanem reálně. Komentář s minus dvanáctkou. Uh, stále tady není žádný důkaz, že by se chovala rasisticky. Minus 12. Všimli jsme si, že Golman nemá rád střely po zemi, tak jsme něco vyzkoušeli z dálky. Divize 2. OK, profi kluby divize 2. Tak to jsem zvedavý. What the fuck? Kamo, nahned bych toho Golmana vy vyměnil. nahned bych ho vyměnil normálně. Nejlepší freaky, co jsem kdy skóroval, no tak to jsem zvědavý. Na freaky, kámo. Fifa 15 jsem byl freaky master, tak ukaž, co teď. To bude Naklobol, podle mě. To bude nádherný Naklobol. OK, Kevin De Bruyne, Pojď, Naklobol. Jasné, bráško, to jsou nejkrásně. Ty vole, tak čekal jsem cokoliv, ale toto jsem fakt nečekal, ty vole. Hej, čekal jsem, že to poletí jakkoliv, ale že se to takto stočí za ty hráče. What the Kámo, ok, tak takový to freekick jsem asi v této fifě neviděl. Já jsem čekal, že to nějak zaplave na tou zdí nebo něco, ale že se to takto zaplave do boku, ty vole. Kámo, tak to bylo fakt krásný, tak to byl fakt fr krásný friky tady. Jo, to, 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 to taky nesnáším, kámo. v Na některý formaci, když seš prostě nakliknul jednoho hráče, tak ti to automaticky přeskočí úplně na někoho jiného. A nechápu, já to nechápu, bráško, nechápu, jak to z jakého důvodu prostě na určité pozice nemůžeš absolutně najet, že ti to automaticky přeskočí bokem. To nepokopíš, vůbec nejde. Strašil jsem všechna slova, absolutně nechápu tu, tuhle hru. Ok, tady se bude nějaký kam ultrabook, ok. Klasický sklus bráško, obalon bráško, výborně a on to bude pískat, jo, on to pískne a teď dostane ještě redku, ne? Jo, on za to dostane redku, ok, máme tady všechno, končíme, opona, opona se zavírá. Když se podíváš, tam je krásně trefený balon bráško, úplně nádherně trefený balon. Týpek doběhne bráško a napaří mu za to redku. Hej. A kdo to je? Samozřejmě Mzizi. Samozřejmě, že je to starý známý Mzizi. Z Fifi 15, 16, 17, 18, 19, 20. Momentálně 21. Mzizi je králem rozhodčím. Mzizi je něco jako lahos ve španělské lize. Až na to, že Mzizi píská úplně celý svět. Lahos naštěstí v 95% píská no španělskou ligu. A občas z ligu mistrů. Ale... Hoši, pokud se chcete podívat na opravdu výborný a výstostný výkon rozhodčího, sledujte jakýkoliv zápas. Barcelona versus Real Madrid, Barcelona versus Atletico, Real Madrid versus Atletico a podobné, který píská Lahos ve španělské lize. Neuvidíte lepšího kámo, Rozočího holé čelo v gaťách dělo víc než já, bráško, ten má tak holé čelo, bráško, že ten má nabito, ty vole, normálně, ten má nabito. Ok, máme tady zase další karty nakreslené rukou, to se mi minule moc líbilo, ty tady přidala Prime Icon Moments karty, R9, bráško, je to je fakt pěkné, to, jak jsem říkal minule, toto se mi fakt jako líbí, a i s tím, že to má prostě nemá úplně, jakože je to vystřihlé prostě rukou, že jo, ty záhyby a podobně, ale snaží se tady, jakože když se podíváš, Trošku jakože to do prostoru, že to nemá jenom rovný střih, ale snaží se to do boku, jak je i ta rána karta. Hej, cením, cením toho týpka nejvíc. Nepatrně jsem vyhrál nad kamarádem, mám sto vinů. Týpek má 100 vinů a jeho, jeho, jeho kámo, že jeho friend má 99, tak to jsou hodně vyrovnané zápasy tady toto jako. Když jeden má 100 vinů, druhý 99 ráško, tak to musí být, to musí být opravdu hodně vyrovnané zápasy. co e, se tady podíváme, e, pěstuje má tu baterky, peníze, dolarovka kámo, nějaké kapesníčky, nějaké jídla. Ok, bráško, tady je automat na coca colu to se mi líbí, vole, jakože reálně, ne, to není automat, vole, ale lednička na coca colu to se jako, že máš monitor a natáhneš se jenom otevřít a máš tam vychlazené Coca-Coli, jo, Hej, zajímavý nápad, vole, mě ledničku přímo za monitorem, jako nějakou malou, a brat si tam rovnou vychlazené pití, ty vole, tak to je next gen normálně ten týpek, proto má taky sto vinu. Hrál jsem v, proti Kurzavovi v Division 1 Rivals, OK, hej, tak to je asi nejlepší tým, který jsme tady kdy viděli jakéhokoliv, eh, eh, jakékoliv profesionální hra, profesionálního hráče, ne? Toto je komplet Prime Icon Moments team a má tady prakticky ty nejlepší karty. Hraje na pět beků, hraje sám sebe na center backovi. Hej, tady není co vytknout asi, že jo? Trenéra má klopa. Televize se pokazila, takže tento ví tuto víkendovku hrajem na mobilu. Práško, tak jakože reálně hrát na mobilu FIFU, bráško, víkendovku, tak to... Hrát víkendovku na mobilu, vole, tady na těchto, na, těchto, na těchto tlačítkách, hej, tak to, to musí být solidní zářest, ty vole. S nám, na, bych ještě nějak tak jakože překousla, ale víkendovku, bráško. Myslím si, že to je nejhorší matchmaking, jaký jsem kdy viděl. Týpek má skore 9-15 ve víkendovce a spojilo mu to hashtag Toma, který má 230. Hej, tak to asi nějak funguje v víkendovka, jak vidíte. Týpek reálně má 9 skore a spojí to 23-0 týpka, jakože co to je, kámo, hej, to není, to není matchmaking, kámo, toto není matchmaking, jakože, vemte si, kolik zápasů se určitě museli hrát, že jste měli podobné score, jak tady tento borec a potkali jste nějaké takové zvíře, jako, ty, on za to nemůže, ten jak proti němu, koho to spojilo, že jo, vyhrál 3-0, za to nemůže vůbec, ale, jako, tento matchmaking, to tě dorazí, to tě reálně úplně dorazí. Oficiální Twitter Bayern, Bayernu Leverkusen má, jako, úvodku na Twitteru, tady tyto, tento krásný pětilístek by se dal nazvat ze zelenýma linkama. Krásně to vypadalo, ale pěkně ti dva bendři, bratrové bráško, hradecký ptapsobo a singráven. Vypadá to moc pěkně jako. Vypadá to pěkně. Kdo kodoval tuhle hru? Pouzovali ve středu hřiště po celou dobu zápasu. OK, bráško, tak chtěli se fotit, ne? Není to to Messi, bráško? Messi, kámo, fotil se promo fotky pěkně ze zápasu, ať je to pěkně, ať to má drive, nádera, nádera. EA rozdala tříleté bany všem, kteří kupovali ilegální hráče od zaměstnanců EA. Názor? Já si myslím, že zaslouženě. Jednoznačně zaslouženě naprosto. To si myslím, že je správný krok. Že hlavně, že obha, obha, objevila. Skoroval jsem tento screamer s midvěrou. Jako, že golmani v této FIFA opravdu nepřestanou překvapovat reálně. Nepřestanou mě překvapovat, jakože reálně, co ten golman dělal. Hej, tam chyběla milisekunda a on by to chytl tou nohou, kdyby tam neskákal. On z nějakého důvodu chtěl skočit. Ne, kámo. Naprosto férový matchmaking. Sorry, kámo. Týpek má skill rating v Division Rivals 2100 a spojí to týpka, který má 1500. Hej, toto je tak pátá divize, ne? Čtvrtá, pátá divize a spojí to týpka z první divize? Hej, ten matchmaking nefunguje reálně, to nefunguje. Hrál jsem proti Sakovi, ok, tak Sako je první typ, který ten tým nemá úplně nějak přepálený. Samozřejmě, samozřejmě hraje Metu, Varán, Fandyk, Poub ve formě a Mendy, což se dalo čekat, ale každopádně má tu u sebe a pěkné chulita. Má Fernandeze, to má určitě nějakou SBCčka, hraje Salaha na RMku, a hraje Bapeho. Jakože na to, že tyto borci většinou profesionální hráči mají ty týmy úplně přepálené, tak tento má sympatický tým i s tím, že hraje obranu komplet meta prakticky. Headliner Benzema byl upgradeoval na 95. Vemte si, že máš prostě kartu, máš konec března, ale máš kartu, která má 95 rating, ty vole, a je to fucking ty vole Benzema, vole, ze všech hráčů, je Benzema, který má 95 rating speciální kartu. Hej, normálně zvem si ten svět, v jakém žijeme. Benzema ze všech hráčů, Benzema má 95 rated kartu, kam na konci března, to si myslím, že je jeden z mála, který dokázal tady tento cíl splnit. Jako ta karta vypadá fakt jakože pěkně, ale hlavní staty, které potřebuješ, balance, agility, hlavně ta agility, tak to má docela žalostné. Sprint speed má taky žalostný, jako... Ale je to pěkná karta, jako, co to, to jeho toc karta nebude tak dobrá, jak ta headline respodleme, jo. Hoši, doufám, že se vám to díl líbil, pokud ano, lajku si dojde, bydej z bratr, bratra, těším se nějakou nějakou další videjka. Čau, kým mějte měl se krásně, hoši, čau, hoši, ahoj, hoši, čau, čau, a pesujte slony, borci, ahoj, hoši, čau.